Dneska jsem si řekl, že vyklopu své fanoušky na 1v1 v LoLku a jdem se na to podívat. Pane bože, tohle bude hodně, hodně na dlouho. OK, pojď si proto. A to nebude stačit, to nebude stačit. Tak už vylez pod toho Tavru, jo, to... Je to tam, krása. Kata versus Veigar, jo. Tak se ukaž. To bude velký problém ten stun, to bude velký. No, samozřejmě. Samozřejmě. Pojď, pojď, pojď. On má bar... On prostě zabne bariéru, vole. Nida versus Zed, OK. Zed, OK. To bude bolet to kopíčko, to bude bolet, kamarády. A chytil se do pasti, tak pojď. Dobrý nemič. 3, 2, 1. Wait a minute. Snipe, jo! Je to tam. Kog'Maw versus Ahrina. OK. Paráda, tak já jsem prostě profesionální chytač a chytnu úplně všechno. Opět, vole, jasný. To je v prdeli. OK, joď. O, Tsunde. Doď. Ho, ho, ho. Pojď, pojď, pojď. Je to tam, yes, vole.